Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Na našich stránkách můžete najít článek pod názvem Zapisujte si. Zápis je nástroj na cestu k úspěchu. Že byste si měli zapisovat, chcete-li se něčemu naučit, ví školáci. Uvědomujete si ale, jak je zápis důležitý při dosahování cílu? Pojďte si přečíst více v našem článku.